Nejde. Přátelé, máme pokračování. Tak Mireček si dneska taky dopsal i ve Vokinu. Dal si z Mirečku, kolik jsi zdal? Dvě kačeny. No. Jedna za 50, dvě krevetky. No. Pak si zdal tapioku, takže to stojí 440. Vokin. Tak jsi docela dopřál. Vlastně máš čtvere přílohy masa. Já jsem byl trošku skromnější, dal jsem si jenom jedno maso. A tak jele 10, takže platím 255. Že Mireček, já to trošku vyměním. Ježíš, já mám lepší teď na dílku. Dvě kachny, dvě krevetky, tak dobrý, ne? Tak si dopřeješ. To mám na celý den jít. A ty jedeš s dcerou na týden do Alp? Jo, jo. A na Monte Rosu? V neděli, no. To je růže, jo? No, no, no. To je aspoň růže, ty jo. No. To se, a to je hodně těžká hora? To je druhá nejvyšší hora v Alpách. Druhá nejvyšší? Jo, extrémně těžká. A Matterhorn je co? Matterhorn sice není já nevím, to je asi pátý nebo osmý, ale je zase technicky nejnáročný, jako hodně náročné. A Monte Rosa je taky náročná dost, ne? Hmm. A díval jsi, jaký tam budou počasí podmínky? To se musí dívat 3 dny předtím, protože takhle jako dlouho dopředu to není objektivní, nebo není to ano. Jako relevantní. Takže Mireček si dopřál čtvery masa, dobrý.